update ESC na BL Heli 32 verze 32.6.1, která obsahuje RPM filtr, respektive ne RPM filtr, ale obsahuje kód pro obousměrnou komunikaci mezi ESCčkem a flight controllerem. Takže nejdřív si stáhneme BL Heli Suite tady z tohohle folderu na Mediafire. Takže stáhneme tady tenhle. Je možné, že už ho mám dokonce stažený. Takže vezmu teda ten balík, rozbalím ho. Třeba do toho RPM, který podle mě by měl být stejný, ale kdyby ne, tak to prostě provedu znova. Tak tím pádem jsem stáhl BL Heli kód a teďka tady se vrátím na tyhle ten GitHub stránky. Půjdu do BL Heli 32 ARM. Tady jsou BL Heli test code revize 3261 hex files. Jestli se nemýlím. Nemýlím. A tady si najdu svoji značku ESCček. Moje jsou tyhle ty, Device Area 32. Kliknu na RAW ještě. A teprve teď dávám uložit. Ukládám to do toho folderu, který se jmenuje BL Heli Hex Files BL Heli 32. A nechci tam mít tu příponu, takže to uložím takhle. Pro jistotu to ještě zkontroluji tady. A on to uložil s tou příponou. To já změním. Pokud nevíte, jakou verzi toho souboru stáhnout, tak si pusťte ten BL Heli Suite. Tak. Připojte přes pass-through check. A tady uvidíte tu verzi těch ten firmware, který máte na těch ESCčkách. Tady jde vidět, že já tam mám Device Area 32. Takže kliknu OK a půjdu flashnout BL Heli. Dobré je si ještě předem podívat, jaké je nastavení. Já teď vlastně vidím, že dvojka, trojka, že mám reversed, takže to si zapamatuju. Ale neměl by to být problém, on by to tam měl flashnout i tak. Flash BL Heli. A teď tady vidím tady tuhle tu podivnost. A to je vlastně ten testovací soubor, který já chci, aby se tam flashnul.
Kliknu na OK. A teďka mi to jede. Takže první ESCčko, flashnu to, OK. Ano, chci tam zapsat aktuální konfiguraci. Konfigurace zapsána a jdu na další ESCčko. Tady jsem mám navolené všechny ESCčka, takže všechny akce se vlastně provádí na těch všech ESC. Takže teďka mám vlastně update ty firmwarey na těch ESCčkách. Tady je vidět, že tam je ten beta software. Co to umí, co to neumí. Tohle to je vše, co já chci dělat tady. Takže teďka se odpojím. A tím máme flashnutou tu verzi, která podporuje RPM filter.